Tak se všichni už pohodlně usaďte a uklidníme se, jo? Už mě to nebaví každýmu vyprávět furt dokola. Tak, jdeme na to. Tohle je ten nejromantičtější příběh, který se kdy v Blansku udál. Je o tom, jak Virdža dokázal zabít člověka a tím zaujal svou lásku Radku. Kdo je Virdža? Co o něm víme? O co mu kurva jde? Kdo je Radka? Co o ní víme? Má ráda Virdžu? Toto je Zdenál Slouka a jeho farma. Střelec jako prase. Nedávno ujížděl s hladinkou v krvi před cajtama, ale stejně ho nakonec chytli. A tak je bez řidičáku, hovado. Proto je tu Radek M, mezi všemi oblíbenec. A hlavně teď pro Zdendu, protože mu dělá řidiče. Jediný problém jsou jeho dva psy. První je zvyklý sedět vepředu a druhý vzadu. Když se blbě hejbneš, tak tě kousne. Radek vždy jezdil včas a přesně, až do toho osudného dne, kdy Zdenda čekal. První den, druhý den. Pak zavolal Tadeášovi. A tak svolali Radu u ohně, aby vše vyřešili. Virdža byl sťatej pod obraz jako vždycky a jeho myšlenky se motaly okolo jeho neúspěchů u žen. Zdenda s Tadeášem uvažovali nad nejhoršími scénáři, co se Radkovi mohlo stát. Virdža omámen alkoholem si z Rady odnesl Zdendovu spekulaci jako hotovou věc. Radek dostal infarkt během řízení. Druhý den ráno Virdža s notnou zbytkovou dávkou alkoholu v krvi přemýšlel nad Radkovou smrtí. Chtěl si o tom povídat. A tak šel za svým otcem, od kterého se doposud neodstěhoval. Čau, tati, bruchu ti přeju. Děkuju. Zdar. Ahoj. Radek musel zemřel při autonáhodě. Tak co, nervice tak jsou? A tak se s tím vypořádal stylem sobě vlastním. Co se děje? Radek musel naboral někde u Lipovky. Věď auty převrátil do prekopu, kurník, nevíme, a ještě klame. Tak to je dobře, ne, vole. Krčo, slyšíš mě? Stáni to pryč, stáni to dolů, vole. To je blbost, je to kec, vole. Ten jde si dělal prděl, vole. Stáni to, dej to pryč, pryčo, slyšíš? Tak tohle Virdža fakt posral. Ale jak jsem vám slíbil na začátku, tohle je nejromantičtější příběh všech dob.
To je všechno. Spousta lidí se mě ptá, proč Radek 3 dny nekomunikoval. No prostě se mu vybil telefon a není závislý na sociálních sítích jako my všichni. Čau, musím jít. Já jsem vám všem omlouvám.